Dobrý den, vítejte u mojí cvičné prezentační práce, tentokrát na téma jak vysvětlit konec filmu Na hraně zítřka. Jako každá správná prezentace i tahle má svůj obsah. Nejprve vysvětlím průběh filmu a to, co by rozumný divák očekával jako konec, a pak se pokusím o vysvětlení toho, jak to mohli filmoví tvůrci myslet, aby to dávalo smysl. Ale nejdřív budu muset vysvětlit pravidla časových smyček. Pak se dostanu k možnému vysvětlení filmového konce. V žádném případě ale není plně uspokojivý, a tak na závěr prezentace shrnu několik zbývajících problémů. Nejprve tedy k tomu, jak film probíhal a co bychom mohli očekávat. Samozřejmě upozorňuji, že celá prezentace je plná spoilerů, takže kdo film ještě neviděl, nechte si to až po jeho shlédnutí. Hlavní hrdina, Bill Cage, se jednoho dne probudí na cestě do Londýna a nebudu tady vykládat děj filmu, jenom chci poznamenat, že to probuzení, ten okamžik je poměrně důležitý. Druhý okamžik probuzení je na vojenské základně na letišti Heathrow. Pak je vyslán Cage do boje a v tom boji umírá. Ale protože těsně předtím získal schopnosti ovládání časové smyčky, vrací se zpátky do okamžiku svého posledního probuzení. Pokud jde o konec filmu, očekávali bychom, že Bill Cage, který mezi tím přišel o svoji schopnost ovládat čas, na závěr filmu umře a všechno prostě skončí. A nebo, protože těsně před jeho smrtí se zdálo, že se mu dostává opět infúze krve od Omegy, se vrátí zpátky do svého posledního probuzení na letišti Heathrow a celé se to bude znovu opakovat. Jenomže to se nestalo. Místo toho se Bill Cage vrací do okamžiku svého dřívějšího probuzení v helikoptéře na velitelství vojenských sil. Jak je to možné? K tomu bude potřeba vysvětlit základní pravidla časových smyček. Pravidla časových smyček jsou v zásadě jenom dvě. Za prvé, ne všechno nebo ne každý časové smyčce podléhá. Kdyby podléhal časové smyčce úplně každý, tak si nebude nic pamatovat, nebude nic umět znovu a znovu bude muset všechno opakovat. To nedává aspoň v literatuře a ve filmu smysl, nedávalo by to prostor pro vtipné situace a pro příběh. Na druhou stranu, fungování časové smyčky musí být konzistentní. Jestliže časová smyčka začne uprostřed filmu nebo na konci filmu, jako je v tomto případě, fungovat jinak, než jsme byli zvyklí a než jsme očekávali, tak to prostě není dobře. Při dívání na film jsem pozoroval několik typických pravidelností, které se pro časové smyčky ve filmu Na hraně zítřka opakovaly. Jednak časová smyčka se aktivuje smrtí Alfy, ale na druhou stranu časová smyčka se neaktivuje smrtí Omegy. Kdyby se totiž aktivovala i smrtí Omegy, tak Omega nemá žádný důvod bránit lidem, aby ji zastřelili. Prostě by se zase všechno vrátilo znovu zpátky. Časová smyčka, zdá se, i když to tam není výslovně řečeno, vrací čas do posledního probuzení toho, kdo zrovna časovou smyčku ovládá. Není tam sice vůbec řečeno nic o tom, jestli Omega nebo Alfa spí nebo ne, ale aspoň u lidí to tak funguje. Čas se sice vrací jakoby o den zpátky, ale vzhledem k tomu, že Bill Cage pokaždé umře někdy jindy, je jasné, že opravdu se čas vrací přesně do posledního probuzení. Časová smyčka přitom zachovává všechny Cageovi, řečeno evropským jazykem, znalosti, dovednosti a způsobilosti. Samozřejmě, že nějaký šťoura by mohl se ptát, jak je možné, že si Bill Cage nejenom všechno pamatuje, ale taky všechen výcvik, který absolvoval, má uložený ve paměti jaksi svalové a jeho reflexy jsou mnohem bystřejší, ale přitom žádná zranění, která utrpěl, si jeho tělo nepamatuje. Ale to už by bylo zbytečné šťourání, to bychom rozbili jakýkoliv příběh, který časové smyčky obsahuje. Chtěl bych poznamenat, že časové smyčce tady nepodléhá ten, kdo zrovna časovou smyčku ovládá. Ale zdá se, že časové smyčce nepodléhá ani ten, kdo časovou smyčku původně stvořil, to jest Omega.
Všimněte si, že to píšu s otazníkem, protože z filmu není úplně jasné, jak to s Omegou je. Ve chvíli, kdy ztratila svoji vládu nad časovou smyčkou. Pamatuje si nebo nepamatuje, že časová smyčka probíhá? Podle určitých indicií se zdá, že si pamatuje, že se časová smyčka odehrává, protože se snaží hlavnímu hrdinovi, nejprve Rítě a potom Billu Cageovi, vnuknout určité vidiny ohledně svého falešného umístění. To by ale opravdu nahrávalo tomu, že Omega je mimo časovou smyčku po celou dobu. Třeba, že je potom otázkou, jak je možné, že si nepamatuje to, jak Bill Cage znovu a znovu lépe a lépe bojuje s mimiky a proč se na něj nepřipravil. Jak tedy vysvětlit filmový konec potom, co jsme si osvěžili pravidla časových smyček v tomto filmu? Tak Bill Cage se dvakrát probudil, pak v průběhu děje přijde o svoji schopnost ovládat časovou smyčku a na konci filmu umře. Protože ale předtím dostal krev, tak by se měl vrátit zpátky. Ale on se nemůže vrátit zpátky na letiště Heathrow, protože mezi tím Omega přestala existovat a Omega je mimo časovou smyčku. Takže při návratu času zpátky pořád platí, že Omega je mrtvá. A na letišti Heathrow byl Bill Cage právě proto, že Omega byla živá. Když je tady mrtvá, nemůže se vrátit na letiště Heathrow a vrací se o jedno probuzení zpátky, to jest do helikoptéry v Londýně. Jenomže ani tohle není úplně uspokojivé a máme tady několik zbývajících problémů. Jednak, pokud zemřel Bill Cage dřív než Omega, ve filmu totiž není úplně jasné, kdo umírá dřív. Bill Cage tam spustil výbuch a někdo umřel, ale umřeli ve stejný okamžik. Tak tedy, pokud Bill Cage zemřel dříve než Omega, tak v tu chvíli se měl čas vrátit normálně na vojenskou základnu, na ty pytle, na kterých se pokaždé probudil. Pokud ale Omega zemřela dříve než Bill Cage, což je možné, a zdá se, že filmoví tvůrci přesně tohle měli na mysli, no tak potom zemřel tvůrce časové smyčky a nebylo kam se vracet. Prostě časová smyčka přestala fungovat. Že by Bill Cage si podržel schopnost časové smyčky, i když Omega už je mrtvá? To je trochu zvláštní, protože v tu chvíli by si schopnost časové smyčky měli podržet i Alfy, zbývající Alfy, a měli by vrátit čas zpátky a oživit Omegu, nebo možná vrátit čas zpátky bez Omegy. Zkrátka, tohle není úplně dotažené. Další otázka. Jak je to s tou krví, kterou Bill Cage dostal? Zdá se, že Bill Cage naposledy dostal krev od Omegy a ne od Alfy. Ale je to krev Alfy, která umožňuje časové smyčky, ne krev Omegy. Protože Omega sama o sobě časovou smyčku neovládá, ona ji jenom tvoří a ovládají Alfy, nebo Bill Cage, který se Alfou nakazil. A dál, a to je pro mě nejdůležitější výtka nebo problém, pokud se měl Bill Cage vrátit do stavu bez Omegy, to jest nemohl se vrátit na ty pytle na vojenské základně, ale měl se vrátit do helikoptéry, tak proč se vracel do helikoptéry? On přece do Londýna tou helikoptérou letěl právě proto, že Omega byla živá. Všimněte si, proč se neměl vrátit na vojenskou základnu, proč se musel vrátit do helikoptéry? Protože probuzení na vojenské základně bylo podmíněno tím, že Omega byla živá. A když je mrtvá, tak se tam tedy nemohl vrátit a měl se vrátit o jedno probuzení dřív. Ale to jedno probuzení dřív, které je v helikoptéře do Londýna, je také závislé na tom, že Omega byla živá. Takže ani tohle probuzení nemá přicházet v úvahu. Zkrátka a dobře, Bill Cage by se měl vrátit do prvního probuzení předtím, než Omega vůbec vstoupila na scénu. To jest předtím, než na zeměkouli dopadl asteroid. Možná ještě něco dalšího vás napadá, ale už jenom tohle znamená, že ten film, jakkoliv celých těch skoro 120 minut, nebo jak dlouho trvá, než dojde k poslední smrti Billa Cage, vypadá úplně super, tak jeho konec nás pořád nemůže uspokojit. Mělo by to být jasné z filmu samotného, a ne, že tady hodiny budeme přemýšlet, jak to vlastně tvůrci mysleli. No ale každopádně za shlédnutí to určitě stojí.
tak si ten film užijte a já děkuji za pozornost. Zdraví vás Mirek Svoboda.